Pavel Brus po vítězství Česka nad Švédskem. Pavle, co bylo klíčem dneska k tomu, aby se vám podařilo porazit Švédy? Tak těch věcí bylo hodně, na kterých jsme chtěli pracovat. A z začátku se nám nedařili, a dostali jsme se pod tlak, dělali jsme takové chyby, na kterých jsme se chtěli vyvarovat. A ten klíč byl asi to, že jsme se dostali do zápasu zpátky, že jsme změnili nějaké věci a zabrali jsme v některých momentech, kdy jsme cítili, že můžeme z nich něco vytěžit. Proměnili jsme góly a ucítili jsme šanci, takže chytli jsme se ji a potom se to dotáhli do vítězství, byť až na nájezdy, ale mohlo to být v základní hrací době. Ale no, důležité to je ten návrat se Švédama, vždycky takový návrat, jako má velkou hodnotu, takže pro naše sebevědomí super impuls. Zároveň hromada malých věcí, které se musí ještě jakoby vylepšit, byla neproměněná přesilovka, obdržený gól při 5-6, nějaké okna v obraně, takže zase musíme trošku vybrousit do dalšího zápasu. Je na tom zápase nejcennější právě to, že se vám vlastně nepovedl úvod, prohrávali jste 0-3 a ty hráči vlastně zvládli v hlavách překonat třeba tu krizi počáteční? Tak nebylo to plánované, takže nejcennější by bylo, kdyby ta krize vůbec nepřišla. Ale asi jo, asi to, že jsme se jakoby, že se něco změnilo a že jsme podřadili, tak kor po takovém zápase to má jakoby hodnotu navíc. Samozřejmě nechceme mít ty výpadky na začátku a spíš jak kdyby nějakým způsobem rozvíjet dál to, že budeme lepší a lepší. Ale jo, suma sumarum v takovém zápase, znova říkám, jako se Švédama, kteří mají sílu v útoku, je to cenný skalp a hlavně, jak říkám, pro naše sebevědomí je to důležitý impuls, že dokážeme otočit zápas se Švédama. Vrcholem tahle sezóny je mistrovství světa. Co vám ten zápas ukázal směrem k němu? No, jednoznačně to, že můžeme porazit někomu kohokoliv. Potřebovali jsme tenhle ten typ zápasu. A přišli do týmu noví kluci, zase se změnila trošku taková to prostředí, ale cítíme tady, nebo cítím já osobně a myslím, že to cítí všichni, jakoby chuť a touhu udělat úspěch, takže a ukázalo to, že můžeme porazit kohokoliv, takže pojedeme na mistrovství s tím, že jedeme vyhrát mistrovství světa. Jsme dokázali vlastně Švédy porazit už minulý rok na EFTčku, dneska Švédy porazili naši junioři. Je to vlastně ukázka toho, že my nedokážeme jenom jednou porazit, ale třeba i porážet pravidelně? Věřím tomu, že je to nějaká kontinuální práce, která nám, ať už v klubech, ať už v malých klubech, které dokážou generovat tyhle ty kluky, kteří dokážou hrát a porážet své Švédy, takže je to spíš na celý ten český florbal, že všichni odvádějí tu práci dobře, a což neznamená, že my musí usnout, pojďme ještě líp všichni. Teď na vás čekají Finové, co čekáte od toho zápasu? Je to jiný zápas, Finové hrajou trošku jinak do obrany, takže je to náročnější se tam prosadit. Pardon, v nějakých situacích a defensivnější zápas, předpokládám, nepadne asi tolik gólu a zároveň jakoby cítíme, že když zahrajeme a uděláme ty věci, které potřebujeme udělat v tom zápase, tak můžeme být úspěšní v každém zápase. Dneska jsme si to potvrdili, takže půjdeme do toho zápasu v sebevědomí a věřím, že už s těma vybroušenýma oknama, které dneska ještě úplně nefungovaly.